Haló? Zdravím, Martine, tady Francová. Pořád se chceš zbavit archivování a nechat to někomu jinému? Znáš můj názor na stohy starých papírů. Co takhle na nějaký čas pustit celý archiv z hlavy? Další nudný výlet na kraj Anglie za starými knihami? Tentokrát ne. Poradím ti. Rok 1945. Nově objevená německá štola z konce války. Vážně? Kde? Západní Čechy. Kdy se vypravíme na místo? Bohužel, už na to nemám věk. Musíš jet sám. Víc ti řeknu u mne. Dnes odpoledne? Dobře. Přijď co nejdřív. Spoléhám na tebe, Martine. Strýcova nabídka byla tak trochu tajemná. O to větší však byla moje zvědavost. Nově objevená německá štola, to se nestává každý den. Ale proč ten spěch? Za chvíli bude 5 hodin, je na čase zjistit víc. Dobře, že jsi se nikde nezdržel. Věci nabrali spát. Poslouchám. To, co ti teď řeknu, ví jen pár lidí. A tak to musí taky zůstat. Slyšel jsi někdy o německém válečném projektu Nibiru? Nibiru? 12. planeta. Co tam má co dělat s Němci? Ano. 12. planeta. Němci by dali cokoliv za jakoukoliv technologii, která by jim tenkrát pomohla. Představ si, co by jim mohla dát technologie jiné vyspělé rasy. Ale 12. planeta je přece jen mýtus. To si myslíš? Také jsem dřív nevěřil. Ale to není podstatné. Podstatné je, že Němci věřili. A víc než to. Za svůj život jsem nashromáždil dost faktů a myslím, že nebyli daleko od cíle. Netuším, kam až došli, ani co přesně objevili, ale Nibiru každopádně není jen mýtus. Poslouchám. Teď není čas, abych tě do všeho zasvětil. Nibiru však existuje. Vím to. Teď ale k věci. Informaci o nálezu mám od svého kontaktu v Praze. Vše je už připraveno. Pojedeš do Prahy a setkáš se s ní na Karlově mostě. Ještě dnes? S ní? Ten tvůj kontakt je žena? Přesně tak. Musíme jednat rychle. Povolení pro vstup na místo nálezu a všechny dostupné informace dostaneš až na místě. Je toho trochu moc najednou. Co vlastně čekáš, že tam najdu? Já nevím, ale Němci na konci války ukrývali vše, co mělo nějakou cenu, aby to nepadlo do rukou spojenců. Výsledky jejich archeologických výzkumů se nikdy nenašly. Neexistuje žádné vodítko, kde je hledat, ale koncem dubna 1945 byly Čechy vlastně jediné místo ještě ovládané Němci. Jak tu ženu poznám? Přes den je to rušné místo, ale dorazíš až pozdě večer. Nebude tam moc lidí. Navíc už má tvoji fotku. Všechno je připraveno. Jmenuje se Barbora. Letenka je v té obálce před tebou. Třeba je to velká věc, Martine. Dám vědět, až dorazím na místo. Zatím nashledanou. Šťastnou cestu. Po odchodu z vily jsem nevěděl o moc víc, než když jsem přišel. Strýc ale vypadá tak přesvědčeně o celé věci. Nezbývá, než se vydat hledat odpovědi do srdce Evropy. Do Prahy jsem přiletěl až pozdě večer. Taxi mě dovezlo do starého centra, odtamtud zbývalo na Karlův most jen pár kroků. Jdu o něco později, než bylo domluveno, snad tu počkala.
Barbora tu není, asi jsem přišel pozdě. Dobrý večer, pane. Chcete nakreslit portrét uhlem? Ne, jen se chci na něco zeptat. Takže vás zajímá můj skromný stánek umění? Prohlédněte si tyhle krásné malby Prahy. Víte, víc mě zajímá něco jiné. Hledám tady ženu. Tedy láska vás přivedla až sem? To nemůžu říct, spíš důležité setkání. Zvolil jste dobré místo pro takové setkání, pane? I čas této vlahé noci, musím říct. Není to, jak myslíte, jen se tady máme sejít. Vlastně se ani neznám. Jaká škoda, že? Nestihl jsem ale přijít včas, museli jsme se minout. Měla čekat přímo tady u té sochy, nevšiml jste si jí? Máte pravdu. Jednu ženu jsem zahlédl. V tuhle hodinu jsem o samotě totiž mnoho žen nezavítá. Stála tu skoro hodinu a nervózně se rozhlížela. Měl jsem se tu s ní setkat dnes večer, můžete mi říct víc? Možná, ale paměť mi stíní muž, který přišel krátce před tou ženou. Jaký muž? Divný člověk. Než jsem dokončil jeho portrét, v rychlosti odešel a co víc, bez placení. Takový nepřítel umění. Podívejte, taky nemám času na zbyt. Když vám zaplatím, o co jste přišel, řeknete mi, co chci vědět? Rád. A přidám vám i portrét toho muže. 500 korun a jsme dohodnuti. To je celkem dost, nemyslíte? Je to dobrá cena. Kdyby byl portrét dokončený, stál by vás 1000. Dobře, tak mi ho dejte a už mi řekněte, co víte. Fajn. Stála tu nějakou dobu a zdála se čím dál víc nervózní. Ale když jsem se znovu otočil, byla pryč. Nejsem z toho o moc moudřejší než předtím. Chtěl jste vědět všechno, co o ní vím, a víc nevím. Tak díky. Užijte zbytek krásného večera, pane. Socha rekonstruována roku 1957. Podívám se blíž. Za štítkem je zastrčený nějaký papír. Nemohla jsem dál čekat, někdo ovšem ví. Nemůžu napsat víc, profesor ví, kde bydlím, kam mě najdete. Doufám, že vzkaz najdete, Barbora. Profesore? Ano, Martine, co se děje? Dorazil jsem před nějakou chvílí na místo schůzky, ale Barbora tu není. Nějaký malíř ji tu viděl asi před hodinou, ale museli jsme se minout. Musíš se s ní setkat ještě dnes, nemáme času na zbyt. Je tu ještě jiná věc, profesor. Řekl mi, že byla dost nervózní, dokonce je možné, že ji někdo sledoval. Jestli víte něco, co já ne, řekněte mi to radši hned. Martine, víš všechno, co ti teď můžu povědět. Zatím mi musíš věřit. Jak je možné, že ji někdo sledoval? Mohl někdo vědět, že se máme sejít, profesore? Nevím, snad je to celý lokální poplach. A Barbora třeba spanikařila. Nejlepší bude, když zajedeš do jejího bytu. Jen tak budeme vědět, co se vlastně děje. Bydlí v cechovní ulici 50. Celé její jméno je Barbora Kalská. A pospěš si. Jedu přímo tam.
Zavolal jsem si taxi a vydal se k domu, kde Barbora žije. Snad Barboru zastihnul doma. Profesore? Ano, Martine, co se děje? Dorazil jsem před nějakou chvílí na místo schůzky, ale Barbora tu není. Nějaký malíř jí tu viděl asi před hodinou, ale museli jsme se minout. To je špatné. Musíš se s ní setkat ještě dnes, nemáme času na zbyt. Je tu ještě jiná věc, profesore. Řekl mi, že byla dost nervózní, dokonce je možné, že ji někdo sledoval. Jestli víte něco, co já ne, řekněte mi to radši hned. Martine, víš všechno, co ti teď můžu povědět. Zatím mi musíš věřit. Jak je možné, že ji někdo sledoval? Mohl někdo vědět, že se máme sejít, profesore? Nevím, snad je to celý jen planý poplach. A Barbora třeba spanikařila. Nejlepší bude, když zajedeš do jejího bytu. Jen tak budeme vědět, co se vlastně děje. Bydlí v Cechovní ulici 50. Celé její jméno je Barbora Kalská. A pospěš si. Jedu přímo tam. Zavolal jsem si taxi a vydal se k domu, kde Barbora žije. Snad Barboru zastihnul doma. Zamčeno. Nikdo se neozývá. Neotvírá, kde může být? Musím zkusit někoho jiného a dostat se do domu. Snad mi ještě teď v noci někdo otevře. Dobrý večer, potřebuji se dostat do domu a je zamčeno. Můžete mě pustit dovnitř? Je zamčeno, protože je noc. Kdo vůbec jste? Jsem Martin Holan, přišel jsem za paní Barborou Kánskou. Musím s ní mluvit ještě teď v noci, otevřete mi. Paní Kánská tady bydlí, ale vás neznám. Promiňte, ale neotevřu. Přijďte, až bude doma a otevře vám sama. Ano? Dobrý večer, chci vás poprosit, jestli byste mi nemohla otevřít dveře do domu. Musím mluvit s paní Barborou Kánskou. Víte vůbec, kolik je hodin? V noci dům zamykáme, aby se podobně nikdo jako vy nepotloukal. Jestli vás Barbora zná, zazvoňte si na ní. Ale ona mi neotvírá. Sakra. Co chcete? Potřebuji se nutně dostat do vašeho domu za paní Kánskou. Za slečnou Barborou? Tak proč nezvoníte na její zvonek? Neozývá se, ale myslím, že je doma. Byli jsme domluveni, že se večer sejdeme, ale teď neotvírá. Zkouším to už nějakou chvíli, měla by být doma. Aby se jí tak něco stalo, hned vás pustím dovnitř. Děkuji. Kdyby něco, zazvoňte prosím na číslo 12 a dejte mi vědět, ano? Myslím, že jen usnula, nemusíte mít obavy. Ano, snad jen usnula, asi máte pravdu. Tak naschledanou. Naschledanou. Jenže obavy mohou být na místě, celé se mi to nějak nelíbí. Schránky nájemníků domu. Podívám se. Tady, našel jsem to. Barbora Kánská, byt číslo 17, 5. podlaží. Číslo 17, to je ono, Barbořin byt. Barbora?
bytě se zhaslo, někdo tam musí být. Zvláštní. Nikdo neotvírá, víc než divné. Přísahal bych, že se uvnitř svítilo. Ticho tam nahoře, tady lidi spí. Musím se dostat dovnitř nějak jinak. Něco zkusím. Stalo. Hlava mě bolí jako střep. Nemám z toho tady dvakrát dobrý pocit. A co všechny ty rozházené věci? To ne. Je mi to. Co se to tu stalo? Proč jí někdo zabil? Co mohla vědět tak důležitého? Na dně je trocha krve. Vrah si smýval krev z rukou. Někdo se asi snažil dostat k údajům na disku, ale marně, zdá se. Je ono, tenhle soubor. Ano, západní Čechy, mám to. Jaké máš zprávy, Martine? Ty nejhorší, navíc se teď situace ještě vyhrocuje. Co se tam děje? Policie. Musím mluvit rychle, tak dobře poslouchejte. Když jsem se dostal do bytu, někdo mě omráčil, než jsem se stačil rozkoukat. Probral jsem se až ráno a našel jsem Barboru mrtvou ve vaně. Cože? Bohužel. Strašné. Ale už jí nepomůžeme. Musíš odtamtud okamžitě zmizet. Rozhodně. Našel jsem přesnou polohu štoly v počítači, ale povolení teď bude problém. Něco vymyslím, teď se nezdržuji. Nemůžou tě tam takhle najít. Celý plán by se zbortil jako domeček z karet. Máte pravdu, zavolám vám, až se všechno uklidní. Jsou tady. Nechci potkat policii na chodbě. Nedá se nic dělat, musím oknem. Dveřmi odejít nemůžu. Vydal jsem se rovnou na místo, kde Barbora pracovala. Centrální městský archiv. Tady Martin. Čekal jsem, kdy konečně zavoláš. Byla to celá věčnost, to mi věř. Dřív to nešlo, nechybilo moc a seděl bych teď ve vyšetřovací místnosti. A kde vlastně teď jsi? Vydal jsem se rovnou k archivu, kde Barbora pracovala. Zdálo se mi to jako nejlepší krok. Dobrý nápad. Hrozné, co se jí stalo.
ale my nesmíme přestat. Věci, které mi měla předat, jsem v jejím bytě nenašel. Jak teď získám povolení ke vstupu? Nemůžu tam přece jen tak přijít. To jistě ne. Navíc, doslechl jsem se, že okolí teď hlídají vojáci. Našlo se tam několik válečných min. Povolení je teď nezbytnější, než bylo kdy předtím. Bohužel ti teď odsud moc nepomůžu. Určitě, ale budeš potřebovat zprávu o nálezu. Potom půjdeš na úřad památkové péče, kde by ti na jejím základě měli vystavit nové povolení ke vstupu na místo nálezu. To nebude jen tak, nemám žádné podklady pro takovou zprávu. Dostaň se nějak do Barbořiny kanceláře, tam by mohlo být, co potřebuješ. Možná tam bude i kopie povolení, které ti měla předat, kdo ví. Se zbytkem si teď musíš poradit sám, Martin. Hodně štěstí. Díky, ozvu se, až budu mít něco nového.